Zdraví, mini hořáky jsou tady. Mini hořáky fungují dobře, ale mají vyšší požadavky než velké hořáky. Proto jsem pořídil redukční ventil, abych mohl zredukovat výstupní tlak. A tak samozřejmě šteluji i výstupní tlak z kompresoru, protože každý ten hořák potřebuje jiné nastavení. Na výrobu těchto mini hořáků jsem použil tyto nerezové trubičky, trysky na propan bután, mini vrtačku, mini vrtáky, nějaký brusný papír, pilník a také věci, co máte určitě doma. Nejdůležitější podle mě jsou tyto nerezové trubičky, protože ty nerezové trubičky musí být kvalitní. Když se to prohřeje úplně do žlutá, tak by se to mohlo zdeformovat nebo prostě by to mohlo být měkké. Jenže tyto trubičky jsou pořád, i když jsou prohřáté do žlutá, tak jsou pořád dostatečně tvrdé a nedeformujou se. Proto je mám rád. Kdybyste tyto trubičky scháněli, tak je to úplně jednoduché, protože na internetu zadáte Sobax kapilára a okamžitě vám tam vyjedou, můžete si je objednat. Další věc je mini vrtačka, tady je mini vrtačka, ale je vyrobená z akuvrtačky. Toto bude samostatné video a bude po těchto hořácích, abych to dávalo smysl. To znamená, že pokud si budete chtít vyrobit tady tuto mini vrtačku, tak není problém, protože to video existuje. Co se týče těchto mini vrtáků, tyto 4 jsou japonské, ty jsou asi čínské, nepoznal jsem mezi nimi rozdíl, i ty čínské jsou velmi kvalitní, není důvod si kupovat ty japonské. Asi prostě nějaký ten vrták vás to bude stát jako mě. Jo, já jsem měl 4 tyto 0,4, vidíte, že už jsou jenom 3 a měl jsem dokonce 6 0,3. Ty 0,3 jsou dost haklivé na to lamaní, už to už je strašně tenoučký vrtaček, takže to je prostě o zručnosti. Ale každopádně si všecko vyzkoušíme, budu testovat ty hořáky, já nemám otestované, co všecko dokážou, já vím, že fungují dobře. Když se řídí prostě propan butan na regulátoru a výstup vzduchu z kompresoru, tak prostě to funguje úplně skvěle, jo, nastartujete ho hned. To byl takový ten problém, co jsem řešil strašně dlouho, že jsem měl problém je nastartovat, pak je tam ještě jeden důvod, proč jde špatně nastartovat tady tato 4, ale to jsem taky odstranil, trvalo mi to tež nějakou dobu, ale to se všecko dozvíte, tím pádem vlastně vám to všecko bude fungovat hned na poprvé a nebudete mít ty problémy, co já, protože já jsem na všecko musel přijít. Takže přejdeme hned na výrobu těch hořáků. Takhle vypadají ty trysky a abyste to pochopili, tak ty římské čísla to je, kolik dír tam je vyvrtáno a pod tím je číslo vrtáků, kterým jsem to vrtal, jo. Takže u té 4 máme 2 díry 0,3 vrtákem, tady u té 5 už máme 3 díry 0,3 a tady máme dvoudírovou 0,4 a tady máme 3 díry 0,4 na 6. Měl jsem dvoudírovou, kterou jsem předělal na 3dírovou, neřešte to, není tam žádný rozdíl, ty dvoudírové jsou ještě bych řekl lepší než ty 3dírové, takže to byla taková slepá ulička. A samozřejmě jednodušší je vrtat 2 díry 0,4 než vrtat 3 díry 0,3. Takže každopádně budeme dělat dvoudírovou 6 0,5 vrtákem, 2 díry 0,4 5 a 2 díry 0,3 4. Abych ještě řekl, proč to má vlastně takový tvar. Tvar to má takový, protože vlastně ten začátek, ta díra je 3,5 mm. A kdybych já to protáhl až k tomu závítu, tak by se to rozpadlo. To znamená, ten, kdo má soustruh, já ho sice nemám, a upne si to do soustruhu a bude si to chtít stočit, prostě musí počítat s tím, že je tam nějakých 28 mm, kde se to rozšířuje a ono by se mu to rozpadlo. Jo? Takže proto ten tvar je takový, vidíte, že tady, nevím, jestli to jde vidět, ten okroužek, ten otlak od té trubičky, od té 5. To znamená, že to zpracovávám tak, aby to bylo prostě dál, abych utekl tomu rozšíření. Jo, je to jednoduché, když tam dáte posuvné měřítko do té trysky, tak je to vždycky, jo, je to prostě 28 mm. U některých jsem prostě změřil 28,5 skoro, jo, takže to může být i 28,5. U tady těch jsem se snažil ty díry dávat do toho rozšíření, kde je těch 3,5 mm. A tady samozřejmě až za to rozšíření a tady taky samozřejmě. A to je tak všechno, co jsem k tomu mohl říct.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got you wild upside down. The labyrinth will guide you far away to the place where senses will decay. Your ghost at night will shadow play. I got you wild upside down. Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the innocent. Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got you wild upside down. The labyrinth will guide you far away to the place where senses will decay. Your ghost at night will shadow play. I got you wild upside down. Pokud si budete chtít vyrobit hořátky čtverky, tak vám musím říct nejdůležitější věci. Takže pokud se vám to nepodaří vystředit ty trubičky úplně, aby to bylo úplně vystředěné, tak vám to nebude startovat. To znamená, je to náročné na výrobu. Když si budete vyrábět 5 a nebude to úplně vystředěné, tak to až tak moc nevadí, protože vám vždycky startne, i když nebude úplně vystředěna. Ale čtverka vám nic neodpustí, prostě musí být dobře vystředěná, takže to je jeden problém. A druhý problém je, že se musí čistit ta trubička. To znamená, že tam musíte něco dát. Já mám dřevěnou špejlí, jo, to tam dám a takhle to prostě očistím, vytřu to a vidíte, jak je to dřevo takové jakoby špinavé, že vlastně tomu startu to hodně vadí. Aby to prostě startlo, schovalo se to tornádo do té trubičky a dělalo ten žár, tak prostě potřebuje ta trubička být naprosto čistá. Ale u 5 a u 6 už to není třeba, takže říkám, pokud můžete, nebo prostě pokud nepotřebujete vyloženě dělat nějaké úplně drobné věci, ještě menší třeba než tady toto, tak čtverka je zbytečná, udělejte si rovnou 5 a budete to mít prostě lepší, protože se nemusíte o to tak starat. Co se týče tohoto ventilu, tak se mi normálně ucpal, jo, takže to se mi ucpalo a vevnitř jsem to nečistil, ale pustil jsem normálně bombu a tím tlakem to vyfouklo, jo, vyfoukl ten bordel pryč, jo, a tu to normálně otřete do hadry a máte to čisté. Takže to jsou takové informace a ještě vám musím říct, že ani jedna ta dírečka se ještě neucpala. Já jsem čekal, že právě, že třeba ty 0,3, jo, 0,3 mm ty dírečky, že se ucpou, jo, protože propan butan je vlastně, tam jsou nečistoty, že, a takové věci. A ještě se ani jedna neucpala. Takže to jsem rád, proto jsem to udělal rozebíratelné. Kdyby se to náhodou ucpalo, jo, tak se to rozšroubuje, vyčistí a je to hotové. A ještě vám ukážu tlaky, které používám při startování těch hořáků.
Doufám, že si vyrobíte hořák svůj. Po rozloučení tam ještě videjko, takže palec nahoru a na viděnou. Pokud vám bude utíkat vzduch ze vzduchového ventilu, tady turma, tak je to nejspíš touto gumičkou. Podle mě se spletli a dali tam menší gumičku, ale koupil jsem novou a taky uniká. Jo, to znamená, že jsem koupil ještě tyto větší a tato větší je úplně bez problémů, je tam lepší regulace, všecko. Když tam byla ta stará gumička, tak jsem prostě šteloval ty hořáky a jak to kolem té gumičky utíkalo více nebo míň, tak to prostě hybalo s tím hořákem, špatně se to regulovalo. Takže další dobrá věc, která se podařila, ale venkovní průměr má 9 mm a ta původní měla jenom 8 mm, jo? Podívejte se, jaký tam je velký rozdíl. No a když tam prostě dáte tu větší, tu 9 mm, tak je to úplně perfektní, ale aby tam šla lépe strčit, protože vidíte, že trošičku trčí, ale tak je to správně, aby to prostě těsnilo, tak si to přimažte mazacím tukem, jo, protože tam nedáváte tam kyslík, ale stlačený vzduch, tak tam prostě masno tam může být. Samozřejmě, kdyby jste to udělali asi na kyslíku, tak by to nebylo moc rozumné. Ale prostě to namažete tím mazacím tukem, aby to tam lépe vklouzlo a dívejte, ono to tam jde úplně, dá se říct, bez problémů, jo, je to tam. A když to zašroubuju, tak prostě to funguje úplně perfektně, dívejte se, to je prostě další věc, která se podařila. A ta regulace, dívejte, ani nejde to těžko, jo, ale nejde to tak lehko, jak s tou malou gumičkou, jak to bylo takové, tak jste dali moc vzduchu, málo vzduchu, co si ufouklo, jo, tak ten hořák takový byl takový neklidný. No a teď je to bez problémů, takže gumička za 4 koruny stála 4 koruny, myslím, že i ta malá stojí 4, jo, ta cena je stejná, jenom se velikost trochu zvětšila a je to vyřešené.